Tomáši, slyšíš mě? Neslyšíš, viď? Zajímalo by mě, jak ti to dneska dlouho vydrží. Berg, 79 Josef Bárta a 111 Lukáš Dušek, tak tito závodníci už se zase mohou chystat sem dopředu. Pavel Král, 43 Vojta Novák, s 91 Michal Kopecký, se 111 Daniel Masařík a s číslem 200 Jakub Seidl. Vypadá to, že v této kategorii proběhne i to zahřívací kolo. Cčka, volám Cčka. Kategorie C se může chystat taky už na start zase ve své další rozjížďce. Takže kluci z Cčka 19, 21, 37, 69 a 71. Pojďte, můžete se chystat ke startu. Během toho nám tady samozřejmě na trati krouží kategorie N, což je ta nejslabší kategorie a zároveň ty nejmladší závodníci, i když tam mezi nimi jsou i matadoři už. A na prvním místě zatím Vojta Novák s číslem 43, na druhém místě Kuba Seidl s 200, na třetím místě Jirka Dudek s 22, na čtvrtém s uraženým nárazníkem s číslem 9 Kuba Novotný. A teď se nám tam bude určitě měnit pořadí. Mimo jiné, já bych chtěl ještě upozornit a poprosit ty diváky, kteří zase stojí tam, kde nemají, jestli by se mohli přemístit za tu zadní pásku na louku. Jinak na vás pošlu psa. Je to jenom ve vašem zájmu, protože samozřejmě ředitel závodu kdykoliv může závod přerušit a prostě výsledky se nebudou započítávat, ale budete to mít na svědomí vy. Takže na prvním místě nám tady dojíždí v kategorii N Vojta Novák se 43, na druhém místě Kuba Seidl s číslem 200 a na místě třetím to vypadá na Pavla Krále. No ale do čela se nám dostává s 19 Luboš Novák a tamhle máme nějakou menší kolizi. Menší kolizi Martina Kulta a Víti Křížka. Něco se nám tam stalo, takže žluté vlajky by měly jít okamžitě nahoru. Vítě Křížek teda odjíždí z té kolize, takže tam by to mělo být asi v pohodě. A je odstartováno.
Na prvním místě Přema Teichmann, následován Lubošem Novákem, ale Luboš Novák si teďka tu trať zkrátil hnedka v prvním kole, dostal se do vedení. A teď si trať zkracuje Víťa Křížek a dostává se do vedení. Aha, tak jsem to přesně jsem o tom mluvil. Lubošovi Novákovi to vydrželo celý den až teďka ve finále. Aha. V prvním místě Přema Teichmann, jako druhý Víťa Křížek a na třetím místě Tomáš Neužil. Přemek Teichmannu, ten není, to je Trutnov. Jako poslední nám dojel Martin Kult s 37. Platňovickou. Takže změna, na druhém místě Tomáš Neužil a na místě třetím Víťa Křížek. Tak. Hamrovolí. Finále je před svým rozjezdem. Na prvním místě Jirka Entlich. Jirka Entlich jede první, druhý Pavel Menšl. A Pavel Menšl si hnedka zkrátil tu trať, takže se dostává na první pozici.
Takže na prvním místě stále Pavel Menšl, druhý Jirka Entlich, ale Jirka Entlich má ještě jedno zkrácený kolo k dobru a to právě teď využívá a vrací se na první pozici. Láďa Seidl si taky teďka právě zkrátil to kolo. Stále Jirka Entlich jako první, následován Pavlem Menšlem a Láďou Seidlem. Jako poslední je Josef Ricker zatím. Jirka Entlich si už vytváří krásný odstup od svých soupeřů. Druhý Pavel Menšl, na třetím místě Láďa Seidl jako čtvrtý Josef Ricker. A máme tu cíl, jako první Jirka Entlich. Jirka Entlich, vítěz béčkového finále. Druhý dojíždí Pavel Menšl. A na třetím místě přijíždí Láďa Seidl. Čtvrtý potom Josef Ricker, ještě se svým Žigulem. Na druhém místě v kategorii N s číslem 91 Michal Kopecký. Alias Pustina. Alias Pustina s prasklou strunou. Tak a na místě prvním v kategorii N číslo 43 Vojtěch Novák. Taky se tomu dívíš, Takže gratulujeme, já to zopakuju. Na třetím místě Daniel Masařík, na druhém místě Michal Kopecký, jako první Vojtěch Novák, takže potlesk pro ně. Ano, usmívejte se. A ty fotografii. No a my přejdeme na kategorii A. Kategorii A. Tak na místě druhém Josef Vršek. To je zajímavé, to se nějak proměnilo. V tom floutě si vypadalo úplně jinak, takový širší. Dobře, jdeme na místo první, tam je s číslem 79 Josef Bárta. Nemůžu, já tady mám manželku. Takže ještě jednou zopakuji. Jiří Luk jako třetí, jako druhý Josef Vršek a na prvním místě Josef Bárta, podle splně.